Dobrý den, zdravím vás z brněnských Židenic, konkrétně z ulice Blotkova, kde vám nabízíme ke koupi dvougenerační dům s obytným podkrovím, garáží a krásnou rovinatou zahradou. Pojďme se teď společně podívat, co všechno nám tenhle krásný dům nabízí. Přes oplocenou předzahrádku se dostaneme ke vstupním dveřím, za kterými je zádveří a hlavní betonové schodiště se samostatnými vstupy do sklepa i do bytových jednotek. Bytová jednotka v prvním nadzemním podlaží o dispozici 2+1 s výměrou 54 metrů čtverečních má naprosto stejný půdorys jako byt, který se nachází ve druhém nadzemním podlaží a do kterého se teď půjdeme společně podívat. Za bytovými dveřmi je prostorná předsíň se vstupem do kuchyně s praktickou komorou, s volným průchodem do jídelny a vstup do obývacího pokoje. Každá bytová jednotka má svá měřidla spotřeby, sociální zázemí, lodžie směrem do zahrady situovanými na severovýchod a před vstupy do bytu je dostatek místa pro zbudování botníku či jiného úložného prostoru. V roce 2007 bylo zbudováno obytné podkroví, které nabízí dva dětské pokoje, ložnici, koupelnu se sprchovým koutem a toaletu. Rodinný dům je z celé části podsklepený. Sklep je členitý. Najdeme zde technickou místnost, dílnu, prádelnu, vstup do garáže i na zatravněnou rovinatou zahradu s dvorkem, kde jistě najdete místo pro vaši relaxaci a můžete si zde vypěstovat i vlastní ovoce, zeleninu či bylinky. Dům je napojený na všechny inženýrské sítě. V roce 2003 byly v celém domě dělány nové rozvody, a to jak elektřiny, vody, odpadu, tak i plynu. Všechna okna, včetně exteriérových dveří, byla vyměněná za nová plastová v roce 2009. O teplo domova i ohřev vody se stará plynový kotel značky Viadus. Tento krásný dům na této báječné adrese má svůj velký potenciál. Přijďte se o tom přesvědčit osobně. Třeba právě vy zde najdete svůj nový domov či místo pro svou realizaci. Budu se s vámi těšit na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř, Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.